Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na nový brýle od Ray-Banu, který nám všem seberou soukromí. Ray-Ban Meta. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností NordVPN. Díky za podporu. Já než se dostanu k tomu, v čem je druhá generace lepší oproti té první, a je tam jako spousta věcí, tak možná takový jako trošičku širší pohled na věc, jo. Protože možná někteří z vás si pamatují doby, kdy jsme něco zažívali, někde jsme byli a nemuseli jsme k tomu mít zapnutou kameru, nemuseli jsme k tomu mít foťák a prostě jsme to jenom prožívali. Jo, dřív se tak žilo. Dřív prostě něco zaznamenat bylo celkem náročný, koupit si foťák bylo náročný a kamera třeba za mého dětství byl totální nesmysl, to vlastně nikdo moc neměl, jo. Pak se dostáváme časově do situace, kdy jsme měli chytrý telefony, nebo začali jsme mít klasický telefony, chytrý telefony a Google přišel s brýlema, který se jmenovali Google Lens, který nám umožňovali AR, to znamená, viděli jste v nich pár základních informací a mohli jste s nima natáčet. Mimochodem v té době v Americe byly restaurace nebo kavárny, které měly na dveřích napsáno No Google Glasses, jakoby, že nepovolovali vstup lidem, kteří měli Google Glasses, z toho důvodu, aby nikoho nenatáčeli. Ty brýle se nikdy komerčně neprodávaly, to měli jenom developeři a lidi, kteří je testovali. Jo? A vlastně to vyvolalo velký jako backlash z hlediska soukromí. Dva roky zpátky jsem dostal první generaci, která se jmenovala Ray-Ban Stories a v podstatě, přestože soukromí je pořád velká otázka, tak už to nikoho až zas tak jako nezajímá a ani se mi nestalo nikdy, že by někdo byl jako šokovaný. Jo? Jsou lidi, kteří jako nechtějí být natáčení, ale na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte, tak dneska když jdete po ulici, tak trošku musíte předpokládat, že vás dost možná někdo natočí. Možná vás natočí auto, který má zapnutý deškem, možná vás natočí nějaká kamera na rohu ulice, což není něco, co půjde někam ven, a možná vás prostě natočí nějaký člověk, který tam dává zrovna nějaký storyčka nebo jede Instagram live, jo. Takže vlastně dneska tak trošku jako předpokládáme, že všechno je natáčeno, ale když jdete na koncert, tak vlastně všichni tam všechno točí. Vlastně to jako nechtějí, ale zároveň to vlastně jako děláme, jo. Je to součást dnešního života, dnešní kultury. Teď nebudu hodnotit, jestli je to dobře nebo špatně, ale prostě se to děje, jo. A logicky pak vznikají produkty, které vám umožňují tu kameru dát blíž k tělu, jo. Zatímco prostě místo, abyste měli telefon a natáčet, to znamená, musíte vyndat ten telefon, zapnout natáčet, tak mít něco takový dlho, v čem máte kameru, je vlastně extrémně logický produkt, zvlášť když Meta k tomu přidá i vlastní umělou inteligenci, což je něco, k čemu se dostanu až v závěru videa. A nejdřív se podívám na ty brýle. Pořád to jsou klasické brýle, to znamená, můžete používat, mají X variant, ať už jako sluneční brýle, nebo brýle, který vám odráží modré světlo a pár dalších. Já mám tady ty modrý, protože se mi líbily v tom, že vlastně vidíte vnitřnosti těch brýlí, což mi prostě přijde vtipný, ale pokládám, že ne každý to má jako já. Ale ten design a ta funkcionalita je pořád stejná, to znamená, můžete poslouchat hudbu, protože tam máte sluchátka, takže můžete poslouchat podcasty. Není to něco, co vám nahradí sluchátka, protože to samozřejmě nejde, je to vnější zvuk, ale je to takový jako hezký soundtrack. Dá se s tím telefonovat, takže můžete mít nasazený a telefonujete. Můžete, když nahráváte audio, využít 5 mikrofonů, které tam jsou, takže jste schopný. Jakoby, má to podporu spatial audio, to znamená, jste schopni nahrávat prostorově, teď je otázka, kde to využijete, to je spíš věc do budoucnosti. A samozřejmě tam máte kameru a foťák. Dneska můžete dělat 12 megapixelové fotky, což je velký rozdíl oproti předchozí generaci, a můžete natočit Full HD video. Oboje video i fotky jsou ve formátu 9:16, respektive 4:5, podle toho, co děláte, ale v principu je to formát na výšku, kdybych to zjednodušil. Jo? To znamená, netlačí se už do čtvercového formátu, který byl dřív a vlastně vás trošku omezoval z hlediska nějakých stories nebo reels, ale jdou rovnou do toho formátu na výšku, který je vlastně z hlediska sdílení jakoby nejjednodušší, nejlogičtější. Funkcionalita, která tam je navíc, je to, že pokud používáte Instagram a chcete streamovat živě video, tak jste schopni zapnout Instagram a přepínat mezi kamerou ve svém telefonu a mezi tím, co vidíte z těch brýlí. A údajně by to mělo zvládnout až 30 minut, vydržet jako na baterii, jet ten livestream. Což mi přijde docela vtipný, protože představu, že máte nějakou show, kdy třeba vaříte jídlo, tak můžete udělat ten záběr z těch brýlí, do toho přepnout záběr selfie zepředu, odpovídáte na lidi a pak se vracíte zpátky k tomu, co děláte. Netestoval jsem to, ale přijde mi to vlastně jako hezká ukázka toho, co ta technologie umí. Já osobně jsem jako velký fanoušek chytrých brýlí, protože si myslím, že to je ten další krok, kam se dostáváme od placatých malých telefonů, nebo dneska už vlastně jako velkých chytrých telefonů, k tomu, že vlastně víc a víc nosíme produktů na svém těle. Takže mně přijde brýle logický krok a Meta, a teď trošku předběhnu, ale zmíním to už tady, chce v příštím roce pro tady ty brýle vydat i svoji Meta AI. Teďka ty brýle normálně můžete ovládat hlasem, to znamená, řeknete Meta start shooting, začne točit video, Meta stop it, zastaví video, Meta take a picture, můžete použít různý slova, ona to prostě udělá a vlastně to
to bezdotykový ovládání je vlastně jako strašně příjemný, jenom prostě s tím mluvíte úplně přirozeně a ono to dělá to, co chcete. Ale to, co chceme ta zkusit v dalším roce, je to, že vy jste schopní se těch brýlí zeptat na to, na co se třeba teďka koukám. Jo, to znamená, jste před nějakou budovou historickou, zeptáte si těch brýlí, on jenom zpátky odpoví. To, co teďka nabízí ChatGPT, nebo standardně to teďka i nabízí Apple v iPhonech, pokud máte anglický jazyk, tak jste schopni rozpoznávat to, co vidíte v tom obraze, a to samý budete mít v těch brýlích. Jo. A teď, když to jako posunete dál, oni tam třeba ukazovali video, kdy nějaký člověk grilluje maso, barbecue, a teď se ptá, jestli už to maso je dost propečený, těch brýlí, a oni mu dají zpětnou vazbu. Otázka, jak tohle dobře bude fungovat, nebo hrajete s někým tenis a těch brýlí se ptáte, jestli to byl out nebo nebyl. Jo. To jsou zatím jako dema odmety, neříkám, že tak bude fungovat, ale to, že máte zařízení, který je schopný jakoby nahrávat to, co při sebou vidíte, nebo ne nahrávat, ale jako rozpoznávat to, co vidíte a bavit se o tom, je v kombinaci s tím, co nabízí ChatGPT a obecně umělá inteligence v posledních měsících jako neuvěřitelný. Takže mě na tom jako fascinuje ta kvalita videa, kterou z toho teďka dostanete za dobrých světelných podmínek i za horších. Šumí to samozřejmě, ale když máte hezký počasí nebo jste někde, kde je hodně světla, tak z toho fakt lezou moc pěkný videa. Tak to spojení s tou AI tohle za mě posouvá do úplně jako nový kategorie. Než půjdeme dál, důležitá zmínka o našem dnešním sponzorovi, kterým je NordVPN. NordVPN vám umožňuje se pohybovat bezpečně na internetu a nenechávat za sebou stopy. To znamená, i když jste na hotelový Wi-Fi nebo jste připojeni přes telefon, když zapnete NordVPN, tak váš provozovatel neví, co vy na internetu děláte. NordVPN je mimo evropskou a americkou jurisdikci, což jim umožňuje zahazovat logy, to znamená historii vašeho pohybu na internetu. NordVPN samozřejmě můžete nainstalovat na iOS, Android, Mac, Windows a konkrétně NordVPN disponuje více než 5800 servery po celém světě, což vám zajišťuje vysokou rychlost, pokud ne tu nejvyšší v rámci celého trhu, tak jednu z nejvyšších. Další velká výhoda je třeba, když cestujete, to znamená, já třeba letím do Ameriky, rozkoukám na Netflixu evropský seriál, v Americe už není dostupný, ale když zapnu NordVPN a připojím se zpátky do Česka, tak ten seriál mohu dokoukat. To je další výhoda, že vám to vlastně umožňuje obejít geolokaci. NordVPN je dnešním sponzorem, pod videem najdete další detaily, jak si tuhle službu pořídit. Zpátky do videa. Tak, teďka co jako obecně, kdybych to chtěl srovnat s tou první generací a co mě nejvíc zaujalo, teďka začnu možná u toho nejzásadnějšího, nebo nejzásadnějšího, to, co je fakt jako důležité, a to je pouzdro. Předtím jste měli takovýhle pouzdro USB-C nabíjení, ale bylo to tvrdý pouzdro, který když se ty brýle dali, tak je samozřejmě nabíjeli, ale ono samozřejmě, když jste v tom pouzdře nechali, tak oni následně se vybilo i to pouzdro, i ty brýle, jo. Což jako nebylo úplně příjemný, takže ono ta myšlenka předtím byla, že to vlastně v tom pouzdře jakoby nenosíte, že v tom jenom nabíjíte, jo. Tady se dostali do trošičku jiný kategorie, to pouzdro je mnohem příjemnější, máte tady hned signalizaci, jak hodně nabitý je. Údajně by mělo být schopný až 8x nabít ty brýle. Pravděpodobně ano, i 6x je vlastně jako skvělý výsledek. Nabíjí se teďka přes packy, které máte tady na nose a je to vlastně mnohem jako příjemnější, menší, víc jako user-friendly. Takže jako to pouzdro jako takový, který tamhle bylo trošičku jako zbytečně komplikovaný, je jako velký posun za mě. Jo. Další věc, kterou tady máte, je to, co jsem zmiňoval, vyšší kvalita videa, formát na výšku, vyšší kvalita fotek, 12 megapixelů. Já jsem to zkoušel porovnat s iPhonem a ty fotky tady i uvidíte, ty videa, není to lepší než iPhone, samozřejmě logicky, protože iPhone má jako mnohem víc funkcionalit, ale vlastně na to natočit se nějaký video rychle, když jste někde s rodinou a něco děláte, tak je to úplně v pohodě, není to tak creepy, jako když budete mít prostě Vision Pro, kde jste viděli pravděpodobně to video, jak ten člověk natáčí tu rodinnou oslavu, což prostě vypadalo divně, tyhle brýle prostě vypadají úplně normálně. Když začnete natáčet, tak vám tam bliká dioda, ta dioda už není vně, tady byla vně a dala se začernit. Teď je tady vlastně jakoby uprostřed té čočky, což znamená, aspoň tak já to chápu, že nahrává druhá čočka, takže jako jste schopni to pořád jako začernit nebo jako nějakým způsobem zadělat, ale má to trošičku jinou funkcionalitu a jakoby dýchá to. Ty hry brýle mají zároveň rozpoznávání, kde máte na nose, takže vy můžete mít jako zapnutý a odložený, ale v low power modu, když se nasadíte zpátky, tak se vlastně aktivují a jsou připravený natáčet. Můžete se nastavit to tlačítko, jestli začnete natáčet stisknutím nebo dlouhým podržením a protáčet to s fotografií, takže já to mám tak, že když se točit video, tak jenom rychle zmáčknu, hned natáčím, můžu natáčet až minutový záznam, což mi přijde docela dost. Když chci fotit, tak podržím a on to udělá během 2-3 vteřin fotografie, jo, takže si to jako nastavíte, podržíte. Nevýhodou je, že nemáte žádný jako náhled, to znamená, nemůžete otevřít iPhone a podívat se, co vlastně ty brýle vidí, takže pořád jako se nastavíte a nikdy to není jako přesná kompozice, jako u foťáku logicky, takže s tím musíte trošku počítat, že to video je hodně právě jako z vašeho pohledu, jo. Jak jsem to pochopil a předpokládám, že správně, tak ta levá kamera je to, co dělá ty fotky a to, co dělá ta videa. Ta pravá je ta signalizační, to znamená, tam je vidět to dýchání, kdy ty brýle natáčí. Mají aktuálně 5 mikrofonů, podpora, jak jsem říkal, spatial audio, nedokážu vám teďka říct, jakoby, jaký ten výstup je,
ale z hlediska telefonu, a já vám pak i zkusím je nasadit, abyste slyšeli, jak to zní prostorově, tak uvidíte, že ten zvuk je celkem fajn, nebo je vlastně na dobrý úrovni. Raz, dva, tři, zkouška mikrofonu, jenom abyste měli představu, jak kvalitně mikrofony v Ray-Ban Meta nahrávají audio při telefonátu. Já jsem i ty předchozí používal na telefonování, občas u těchto si to dokážu už představit díky té kvalitě celkem lépe. Já teď mám v plánu koupit ještě jedny nebo dvě varianty, protože tady jsou ty modrý a vlastně v interiérech nedávají smysl. Tady chci koupit klasický, prostě průhledný nebo s nebarevnýma sklama a vlastně použít i na práci. A i chci větší formát. Oni mají teďka dvě varianty, Wayfarer, ty jsou tady, ty mají i ve větší variantě XXL, který budu teďka preferovat, a pak mají ještě další design. Takže trošičku omezili, předtím jste měli na nabídku ze tří designů, teď máte dva, ale hodně kombinují barvy, skel, materiály, respektive průhlednost a barvy těch samotných brýlí. Pořád potřebujete jejich aplikaci, logicky, mimochodem ta aplikace není dostupná na českém App Store, což je tak trošku jako bolest tohle produktu, u nás vlastně není vůbec podporovaný, to musíte ho koupit někde v zahraničí, řekněme třeba přes Shipee, to si ho sem nechat poslat, nebo prostě použít nějakou jinou službu a musíte mít přístup na americký App Store, to znamená vytvořit si účet na americkém App Store, v iPhone to přepnout, stáhnout tu aplikaci, vrátit zpátky na český, což je trošku otrava, ale jste schopni tu aplikaci stáhnout. Dřív to fungovalo tak, že to, co jste natočili v těch brýlích, zůstávalo v té aplikaci, teďka ta aplikace automaticky ty fotky importuje do vaší fotolibrary, což je dobře nebo není, nechám na vás, ale vlastně všechno to, co natočíte, vám jde rovnou do vaší defaultní aplikace na správu fotek v iPhoneu. Nevím, jak je to na Androidu, pravděpodobně podobným způsobem. Co je důležité zmínit, oni dneska už umí i autoimport, to znamená, pokud jsou ty brýle na Wi-Fi, která je jakoby podporovaná, respektive kterou jste si uložili, tak jsou schopni vlastně využívat i automatický import. Něco, co jsem ještě do detailu netestoval, já mám teďka 3 dny, takže jsou to spíš jako první pocity, ale je to zase nová funkce toho proti těm předchozím. Pořád to funguje tak, že přes Bluetooth se spojí s telefonem, pak se připojíte na Wi-Fi těch brýlí a ty fotky stahujete. Já jsem je právě o víkendu testoval na baseballu, kdy jsem v podstatě dělal to, že jsem, když šel někdo na pálku, tak jsem to vždycky zapnul, když odpál, tak jsem to nechal běžet, když neodpál, tak jsem to vypnul, takže jsem udělal třeba 30-40 videí a většinou mi ta kapacita, ne baterie, ale kapacita interní vydržela třeba jako na jeden zápas, to znamená několik minut záznamu. Jo, což je jako OK, ale není to něco, kde byste s tím celý den běhali. Myslím si, že na běžnou práci, kdybyste s tím jako telefonovali, poslouchali hudbu a občas udělali video, tak vám to bude stačit na takový jako 3-4 hodiny, než vymlátíte tu baterku, budete jim se znova nabíjet. Takže není to o tom, že to je celodenní používání. No, víte, vždycky záleží na tom, co s těmi brýlema děláte, ale to pouzdro, který je schopný dobít až 8x, je jako velmi důležitý doplněk. Ale pokud to opravdu jako udělá aspoň 6x až 8x, tak tam máte nějakou dvou, možná třídenní výdrž, což je něco, kdy o víkendu s tím pravděpodobně budete schopný vydržet bez toho, abyste je museli připojit k USB-C, což dneska stejně jako všichni, kde máme nějakou nabíječku, nějaký kabel. Další důležitý prvek je tady ta pravá strana, kde jste schopni v podstatě ovládat jednak hlasitost, když posloucháte hudbu nebo podcasty, přeskakování, další skladba zpátky, takže to děláte tady to, dotykem na tady tu plošku. Můžete udělat i to, že ty brýle prostě použijete na selfie natáčení, to znamená někde je necháte a začnete natáčet videa, což je už trošičku možná větší zásah do soukromí, než když ty brýle máte na sobě a prostě je tam vidět ta dioda. Tady samozřejmě ta dioda bliká taky, ale můžete natáčet i když je nemáte na sobě nasazený. Což šlo i u těch předchozích, jenom to spíš jako říkám, že dají se použít různýma způsobama. A co mě tam ještě zaujalo, oni přímo v materiálech mají, že ta výdrž z hlediska baterie a tak dále je garantovaná nebo je testovaná nad 5 stupňů. Jo, to znamená, u takového produktu, který je jako hodně tenký, hodně malý, tak si asi dokážu představit, že baterie, když si je vezmete někam na lyže, jako bude minus 5, tak pravděpodobně vydrží mnohem méně, nebo ty brýle se jako rychlejš vybijou a možná, že tím i teoreticky můžete zničit. Asi víte, jaký to je, když někde v zimě necháte svůj telefon, jak rychle jde baterie dolů. Myslím si, že tady ten produkt jako mnohem rychleji prochladne. Vlastně jsem ho nikdy netestoval právě na zimních sportech, ale byl bych na to opatrný z hlediska vydrže té baterie. A pravděpodobně by to chtělo ty brýle mít pořád někde v teple, když tak rychle něco natočit a pak se schovat, aby ta baterie nedostala velký šok. A možná v takových scénářích dává smysl těch brýlí mít víc a prostě jenom je rychle točit mezi sebou. Mimochodem, ta aplikace konečně podporuje mít více spárovaných brýlí, což dřív nešlo a vlastně to byla jako otrava. Dneska opravdu jste schopný mít ty produkty 3. Prostě používáte jako klasický brýle, jenom měníte podle toho, se kterýma zrovna chcete pracovat. Aspoň takový je můj scénář z hlediska toho, jaké třeba teďka využívám na Instagramu. Kde vlastně je strašně jednoduché jako natočit něco zajímavého z jiného úhlu pohledu a rychle to vyprodukovat.
Na závěr mě možná zajímá váš pohled, jak právě vnímáte to, že všechno zaznamenáváme a to, že řadu věcí z toho sdílíme. Jo, je to, mě by, možná i generačně to bude zajímavé, možná když napište, kolik je vám let, jo, jak tohle to vlastně zasahuje do vašeho života. Já pamatuju ten čas, kdy jsme tohle nedělali a sám to teďka dělám, protože se snažím pochopit, jaký jsou trendy, snažím se chápat, jak lidi používají technologie, takže jsem s tím tak trochu v míru. Ale třeba moje rodina už to vnímá trošičku jinak a vlastně mě zajímá i, jak to vnímáte vy. To, že soukromí už má jinou hodnotu, nebo ho jinak musíme chránit než pár dekád zpátky. Těším se na zpětnou vazbu, mějte se fajn, ahoj.